A hned, jak to Ryšan zjistil, tak změnili oba dva repertoár. Na sex je náš, dělá dobře mě i tobě, otče náš, baby, odříkej až v hrobě. Což ji nějakou dobou vydrželo, ale potom Jarina začala naléhat, takže vyměnili LPčko na Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plný báječných dní bez útra. Ale jak to tak v Ústeckém kraji chodí, moc dlouho jim to nevydrželo. No, takže začali každý spát v jiném pokojíčku, v jiné posteli. A Richard si po čase začal stěžovat, že mám jednu ruku dlouhou, mám jednu ruku dlouhou. A Jarina mu na to říká, no protože jsi gay, jsi teplej, protože jsi gay, Ríšo, jsi teplej. Což Ríšu docela naštvalo a říká, to není pravda, to ty jsi naplněná, problematická, naplněná egoistická. A Jarina mu říká, no tak protože ty už jsi pro mě starý muž. No jo, táhne ti na 40, Richarde, jsi pro mě starý muž. Což musím říct, že se mi docela dotklo, protože jsem změnil stravu, začal jsem běhat, jo, a tak. Takže jsem spustil Forever young, how to be forever young. Já nejsem žádný starý muž, já jsem forever young. No ale takhle to šlo dál a oni se hádali, bydleli tady na ústecké ubytovně, tady vedle. Každý se přestěhovali prostě v té ubytovně do toho nejvzdálenějšího pokojíčku, ale i tak se k ním doneslo, co si po večerech každý z nich zpívá. Byla to taková posmutnělá píseň. Kdo tě líbá, když ne já? Kdo tě hladí, když ne já? Okno v přízemí je zavřené dnes, Ano. A když zjistili, co zpívají, tak říkali, nemůžeme to přece tak nechat. Naše setkání v Ústí přece bylo osudové. A tak otevřeli ty dveře na konci té chodby dlouhé. Dneska z toho udělali hotel Clario. Ale kdysi to bylo úplně něco jiného. Tam byl taky klub Doma, to si pamatujete, ne? Nebo on ještě je, já nevím. Ale tam jsme kdysi hráli před asi 14 lety. Tam vás přišlo asi 45 tehdy na nás. No tak právě naproti na té ubytovně otevřeli ty dveře a když se uviděli, tak si otřeli slzy a v takovém zpomaleném záběru se rozběhli proti sobě. Ta ubytovna byla docela dlouhá, takže jim to trvalo. Ale už je hned napadlo, co bude ta jejich společná milostná píseň. A začali tedy spolu zpívat. Křídla, nic mídla a tak. Když se vsází, že další fází je pár. Křídla, když se vsází, že další fází je pár.